začít, pustíme vám první ukázku. Kdo budete vědět, co je to za znělku, z jakého pořadu, filmu či seriálu pochází, zvedněte prosím ruku a vyhrajete cenu. Ne? To neplatí. Teď ještě ne. Vero? Pojďte sem ke mně. Přátelé, to, že to někdo za své neplatí, musíte zvednout ruku. Tak co je to za, z jakého seriálu nebo filmu to pochází? Já doufám, že je to Sanitka. Přesně tak, přátelé, Sanitka. Já vám gratuluju. Ještě nám řekněte i pro ostatní, jak se jmenujete. Renata vyhrála. Přátelé, láhev vína, protože mám přehled. Ano, děkuji. Renatko, já ti gratuluju. Je to krásná kýta. Děkujeme. Ano, přátelé, a první cena? A první cena? To je Retro Radio Rockstar. Takže vám gratulujeme. Krásný čeleky. Přátelé, my vám samozřejmě děkujeme za to, že jste přišli tak, jak jste přišli v těchto pěkných čevlecích a že jste tady společně s námi mohli vytvořit atmosféru, která tady je. Ale atmosféra pokračuje až do 2 hodin, takže uděláme kratičkou pauzu a my vám všem děkujeme. Ještě jednou díky. Yeah.